Jste teď sami doma, jste nemocní, jste v karanténě, cítíte se sami. Pojďme si spolu projít základní kroky, které pomáhají vojákům v podobných situacích. Samota a izolace jsou pojmy, které zná každý voják armády České republiky. Několika týdenní vojenské cvičení a výcvik, několika měsíční zahraniční operace. To všechno jsou situace, ve kterých voják intenzivně cítí samotu. Je tam sám, bez rodiny a blízkých. Jak to zvládají vojáci? Co se musí naučit a co musí zvládnout v těchto situacích? Jsou schopni se přizpůsobit, umějí přijmout změnu a jsou schopni plnit úkoly dál, i když v jiném dočasném režimu. Jak to máte vy? Jak to vy můžete zvládnout a vyplnit si tu samotu? Co by nejlépe a nejvíc pomohlo vám přečkat ten čas, kdy musíte být doma a sami? Vojákům pomáhá denní řád, denní rozvrh, rozvrh zaměstnání. Zkuste si vy naplánovat svoji činnost, svoje aktivity, když jste zavření doma. Zkuste si projít a popřemýšlet nad kontakty, které jsou pro vás důležité a mohly by se vám hodit. Komu zavoláte, když vám nebude dobře? Co uděláte dopoledne, co odpoledne? V čem všem si jste schopni udělat doma pořádek? Ve věcech, kontaktech. Můžete popřemýšlet i nad tím, co uděláte, až tohle provizorium skončí. Kam půjdete jako první? Jak se odměníte? Jak se to tedy dá zvládnout v základních krocích? Zastavte se, popřemýšlejte nad tím, co se všechno dá udělat. Jak se dá ta samota vyplnit a zkuste si ji naplánovat. Pomáhá to vojákům, může to být dobrý krok, jak to může pomoci i vám. Zkuste ten rozvrh dodržet. Zaplňte si tu samotu činností. Půjde to třeba dobře, třeba to půjde hůř. Jsme armáda České republiky. Spolu to zvládneme.